z malého potůčku do svojí malé mošny dal pět malých obrázků a jeden z nich dal do prachu a prach svůj roztočil. A jeden z nich dal do prachu a prach svůj roztočil. A roztočil, a roztočil, a zavrátilně roztočil. A kamenek zlato do vzduchu a obr se svalil. Výborně.